Kristiny, priatelia, vítam vás pri pozerení nášho misijného magazínu. Minule som sa s vami lúčil, dúfajúc, že už bude po lockdowne a že natočím niečo z terénu. Ale ako vidíme, lockdown stále pretrváva, situácia je stále zlá, ale nikam nechodíme. Ale preto som sa rozhodol opäť vám ponúknuť niečo z môjho videoarchívu. A teda dnes vám chcem priniesť video o pátrovi Jozefovi Berecovi, verbistovi, ktorého mnohí poznajú ako človeka skromného, ako kňaza, ktorý dokázal vždy pomôcť a poradiť a pôsobil na farnosti v Valašskej Polánke. Osobne si pamätám jeho rozlúčku tejto farnosti v roku 2013, ktorej som sa zúčastnil, vo februári to bolo, a o tom vám prinášam aj dnešné video. Páter, ešte podotknem, že páter pôsobil v tejto farnosti v rokoch 1975 až 2013 s ročnou prestávkou 1991 až 92, kedy pôsobil v Močenku. Potom po tejto rozlúčke sa odobral do Nitry, kde bol v misijnom dome na odpočinku a kde zomrel v roku 2017. Takže nech sa páči, tu je video o pátrovi Jozefovi Berecovi. Ľudia jste mi projevovali i lásku, tedy vzájemně tu lásku jakoby rodinu jsme si projevovali, no. Takže teraz, keď už mám hodně rokov, 86 jsem mal prosinci, takže už jsem jednak predstavený ako provinciál, no, mi to navrhol a rozhodol, že tedy už mám ísť na odpočinok. Tak po zralej úvahe cítim, že je to už potrebné, aby odišiel. Že a cítim to nejak, že je to aj vola Božia, aby už odešiel, že už nestačím na to tak, jak pred ešte niekoľkýma rokmi. A farníkom isté to dôležité, aby zostali verní svojej viere. Teraz sme, je rok viery, tak a je potrebné zvlášť v tejto dobe tu vieru si chrániť a upevňovať, oživovať. Ovšem, isté, že jak tu som sa snažil i skrze mše svaté a mysleť na varnosť, modliť sa za varnosť, určite nezabudnú ani keď odídem, zvláště při svatých myslet na Polánku, modlit se za farníky. A mám pocit, nebo verím, že aj farníci budou na mě vzpomínat, aspoň i už teraz mi slubuju, že na mňa nezabudnú a dokonce slubuju, že má i vnitre navštívia. Vážení hosté, byli spolu občané farníci. Úvodem mše svaté už bylo řečeno, že dnešní den je dnem, kdy s námi naposledy ještě příští týden, jak jsem slyšel, sloužit při svatou bude, ale slavnostní neděli se loučíme s naším farářem otcem Josefem Berecem. Dovolte mi, abych jménem nás všech panu Josefu Berecovi poděkoval za jeho téměř 38-leté působení v našich farnostech a v Valašské Polánce. Abych mu poděkoval nejenom za šíření Božího slova,
ale také za to, že jsme pod jeho vedením mohli opravit kostel, přistavit věž, trošku zmodernizovat tvar, že jsme měli od toho počátku jeho aktivní přístup a přímluvné slovo k tomu, když jsme se rozhodli, že budeme vedle kostela parkoviště, ale také za jeho kamarádský přístup, za jeho lásku, kterou nás naučil se dívat jinak na turistiku, sport, mnozí z nás, já teda mezi ně nepatřím, ale do dnešního dne ve splnění tenise, ping-pongu vítězí na turnajích, protože je to otec Josef, jak jsme mu říkali a říkáme, naučil. Mimo to nás také naučil lásce k Tatrám, vysokým Tatrám, které jsme do mapek v kreslených trasách prošli tak, jak on viděl Tatry a jak jsme jeho očima mohli poznat, když nám říkal, které trasy v Tatrách máme projít, aby jsme viděli co nejkrásnější pohled na ty skaly. Je to opravdu velice velký kus historie, který jsme s ním prožili a mnozí z nás ani neví, že není rodákem, protože jsme ho už vzali jako rodáka mezi sebe, což svědčí o tom, že opravdu jsme ho měli rádi a doufám, že on nás také. Já bych této příležitosti chtěl využít k tomu, abych mu předal na jeho cestu do následného počne obrázek Valašské Polanky. Je to letecký snímek, který jsme ve Valašské Polance pořídili, aby, když bude ve vzpomínkách myslet na nás, na Polančany, na farníky, aby když mu to bude vyset bez nás dní, aby si tu Valašskou Polanku, tak jak ji dneska všichni známe, vždycky osvěžil tu představu a uvědomil si, kde 38 let působí. Také bych mu chtěl předat od našeho místního malíře pana Popelky takový tematický obrázek, upomínku na to, jak nás jako ovečky pásl. Je to valašský motiv pastýře s ovečkami, který je veskrze symbolický. Také bych mu chtěl předat pamětní medaily, plaketu za přínos pro obec, protože jeho aktivitami také naše obec Valašská Polanka zkrásnila. My jsme schopni věci a budovy, které, o které se staral za jeho pomoci opravit tak, že se za ně musíme stydět. Na oplátku bych chtěl po něm, jestli by byl tak hodný, a podepsal se nám do pamětní knihy obce Valašská Polanka, kde jsme pro něho připravili jednu stránku, která vždycky připomene všem, kteří tou knihou budou listovat, také kronikářům, jeho velké dílo, které je pro Valašskou Polanku odvedl. Kdybyste byl tak hodný, tak byste se nám podepsal. Ten kostel nějak obnovit, postavit
vieš, že jak to zvládlo. Tak prosím, Jezus. Vôbec za naši farnosť a popřála vám do vašeho dalšího života hodně zdraví, štěstí a Božího požehnání. A to mi máte taky malý náček od vás. Vám poděkoval za farnost Pozděchov, kterou jste měl na starosti v letech 75 až 90. Poděkoval za děti, které jste v Pozděchově okřtil, za děti, které jste připravili ke svátosti, ke svatému přijímání, za mládež, které jste připravoval ke svátosti vyšlování a za manžele, kteří od vás dostali svátost manželství i za poslední službu lásky naší drahé zemřeli. Poděkovat všichni ministranti, kteří v té době působili, co by sloužili, když jste působil v Pozděchově. A musím i poděkovat vám za to, kdy v letech 85 až 87 se spravoval postav v Pozděchově. Za to, že jste nás tam vozil na brigádu, protože mnozí z nás tam zakotvili a teď už se stali vlastně farníky Pozděchova. Takže za to všecko vám přijde upřímné pánu zaplať. Jak říkal otec provinciál, děkujeme za to, co jste do nás vložili. Já s váma rozloučil jménem děkanátu a místních kněží. S vámi je tady aspoň otec nebo bratr Jáhen, protože všichni ještě jsou u oltáře těch okolních farnostech. Kdyby malinko vzpomenul, poprvé se říct o Polánce, tady přes koncem jaristu Láhaďu, když jsem tady pak na Plimici. Později jsem byl v Kelči, tak tam je daná Maruška Daňková, Tedročková, tak na vás vzpomínala vždycky i na Polánku. A potom teda až po zase letech, tedy jsme se viděli poprvé koncem července, byl tam otec generální vikař Lůžnej, kdy se slavilo 700 let, myslím, obce. Tak je tady dnes znovu po půl roce. Chtěl bych vám za všechno poděkovat. Jak řekl otec provinciál, vy jste tady 38 let snad s povinkou jednoho roku, ale tu dobu jste na ně naši ministr modlitba zaseval tu Boží milost a věříme, že nepřišla na darmo, že ty děti tady a mladí jsou jaksi toho dokladem. Priatelia, z nášho dnešného magazínu to je všetko. Lúčim sa s vami a prajem vám veľa zdravia, Božej pomoci a prípravy na Veľkú noc. Verím, že aj tento krátky úryvok zo života pátra Bereca nás všetkých povzbudil k životu podľa viery. A teda nech tieto dni postu sú pre nás časom pokánia a príležitosťou práce na sebe. Dovidenia.